Kapitola třetí Do útoku Oceán se vzdouval a velká transportní loď se pod přívalem vln houpala nahoru a dolů i ze strany na stranu, jako nějaká šílená morská příšera. Po jejím boku o mnoho metrů níže se na hladině šedozeleného Pacifiku pohupoval vyloďovací člun, Intenzivní liák bubnoval na pláštěnky, helmy a nechráněné tváře mužů. Déšť byl tak silný, že zakrýval vzdálené pobřeží a vítr upěl tak hlasitě, že téměř přehlušil výstřely z děl a výbuchy granátů. Pozor! Druhá četo! Nástup! Poručík Willis A.J. Munger byl mladičký velitel, který dočasně nahradil poručíka Gornta, jako první přehodil nohu přes zábradlí a ostatní vojáci ho následovali. Byla řada na dosovi. Na zádech ve velkém ruksaku vlekl svou polní výbavu. Na opasku se mu houpala čutora s vodou a polní lopatka. Na každém rameni mu vysela velká plátěná lékárnička první pomoci. Nesl víc než 35 kilogramů nákladu. Dešť mu byčoval obličej. Mokrýma rukama se zachytil zábradlí, zatímco se loď zmítala pod náporem vln. Nohama se snažil zachytit oka hrubé sítě, přehozené přes bok lodě. Konečně nahmatal podchodidly oporu a zahájil dlouhý sestup do vyloďovacího člunu. Všichni muži na palubě, pane, zaznělo. Odvažte člun. Loď se pomalu začala vzdalovat od mateřské lodi, a vydala se divokými vlnami vstříc místu vylodění. Házela sebou nahoru a dolů a vyvolávala nepříjemný pocit v žaludku. Netrvalo dlouho a i u těch nejdrsnějších chlapů se objevily příznaky mořské nemoci. Poručík Mangr, mladší než většina mužů jim švelel, se snažil zachovat si pokrovou tvář. Ale jeho nazelenalý obličej prozrazoval, že ani jemu není do skoku. Desmond Doss a jeho druhá četa se vydali na svou první vojenskou akci. Na otevřeném člunu si v tom liáku opravdu užili svoje. Měla to být dramatická a odvážná operace. Pokud by uspěli, rozšířili by území ovládané Američany o celých 1600 kilometrů. Toto území zasahuje hluboko do oblasti ostrovů okupovaných Japonci, nacházejících se mezi Japonskem a Karolínskými ostrovy cílem 77. divize byl ostrov Guam, největší ze souostroví Mariany. Dříve patřil Američanům, dokud ho krátce po útoku na Pearl Harbor neobsadili Japonci. 77. divize nacvičovala útok na obsazené území ostrova již od svého příjezdu do posledního výcvikového střediska na Havaji 1. dubna 1944. Byly to na den přesně dva roky ode dne, Kdy byl Desmond odveden? Součástí výcviku bylo ozbrojení všech zdravotníků. Americká armáda totiž zjistila, že Japonci dostali povel vyhledat a zabít všechny zdravotníky. Správně předpokládali, že to silně ovlivní náladu mezi Američany. Vrchní velitel jednotky, plukovník Gerald C. Cooney, nařídil Dosovi nosit u sebe zbraně. Když Dos odmítl, doporučil mu, aby se raději vrátil zpátky do Spojených států. Kapitán Vernon, velitel Roty B, se za něj na poslední chvíli přimluvil a tak mohl Desmond zůstat se svou rotou. Když se nyní blížili ke Guamu, nebyl si Desmond úplně jistý, že jeho rozhodnutí zůstat v armádě bylo rozumné. Všem se ulevilo, když se člun otřel o korálový útes asi 360 metrů od břehu. Spustili rampu a jeden z vojáků se opatrně ponořil do vody, která mu sahala až k bradě. Do sovy byla voda po ramena. Menší vojáci potřebovali pomoc, aby se dostali na břeh, protože je těžký batoh, puška a střelivo stahovali ke dnu. Všichni muži z roty B, i když byli oslabeni nevolností z lodi a vyčerpaní dlouhým broděním, se nakonec úspěšně dostali na břeh a schromáždili na pláži. Těla amerických vojáků, kteří padli při prvním útoku, už odstranili, Avšak těla Japonců ležela všude kolem v nepřirozených pozicích. Na zádech, na břiše, některá v jámách plných bána. Desmond se na ně snažil nedívat. V armádě se je pokoušeli naučit nenávidět nepřítele. V jeho případě se jim to moc nepovedlo. Desmond se připojil ke svým přátelům Glenovi a Dorisovi, kteří už také byli v bezpečí na souši. S kapitánem Vernonem v čele se jednotka vydala na 8-kilometrový pochod do Polního tábora. Cesta byla kvůli tropickým dešťům a po průjezdu těžkých tanků rozbitá a plná blátivých děr, některé byly hluboké až po pás. Když dorazili do cíle, mnoho mužů bylo nadně svých sil. Desmond si rozbalil balíček s denním přídělem jídla sírem a slaninou. Protože vepřové nejedl, dal slaninu kamarádům začal žvíkat suchary bez chuti, které našel v balíčku. Vojáci je z Legrace nazývali psí kexy. Zahodil cigarety a kávu, které balíček také obsahoval, protože kávu nepil a ani nekouřil. Tenhle morální luxus netrval moc dlouho. Brzy zjistil, že je může vyměnit třeba za ovocnou tyčinku a nebo další suchary. První prapor 307. pěšího pluku k němuž patřila i rota B. Zůstal v záloze. Prochladlí a promočení vojáci seděli celé čtyři dny zabalení do svých ponč v zákopech, ze kterých museli v noci neustále vylévat vodu. Jejich zelené, babelněné uniformy neměly čas vyschnout. V botách jim bez ustání čvachtalo. Konečně dostali rozkaz k rychlému přesunu. Měli přejít úzký ostrov směrem na východ a potom se přemístit na sever ke křižovatce u vesnice Barigada. Díky fungující studni to byl zásadní strategický bod. Navzdory neustálému dešti měly jednotky nedostatek vody. Na tomto korálovém ostrově bylo jen málo studní, proto museli američané barigadu získat. Cesta na východ byla dlouhá asi 13 kilometrů. Na sever do barigady to bylo dalších osm, samozřejmě vzdušnou čarou. Reálně museli obcházet hory a pěšina se klikatila džunglí, takže vzdálenost byla mnohem delší. Teren také nebyl dostatečně bezpečný. Ve snaze získat co nejrychleji vodu, šla průzkumná skupina v čele přímo vpřed, obcházela japonské odstřelovače, roztroušené hlídky a dokonce i početné oddíly nepřátelských vojáků. Jejich prapor musel fungovat jako samostatná jednotka. Za posledními vojáky se džungle zavírala. Za nimi už nikdo nebyl. Desmond si k pochodu vybral pozici asi ve druhé třetině své čety. Vzhledem k tomu, že byl žádaným cílem nepřítele, pochodovat vpředu by bylo nebezpečné a také zbytečné, protože by nemohl dohlížet na své muže. Zůstat úplně vzadu by rovněž nebylo moudré. Postupovali vpřed poměrně rychle. Občas vzduchem zasvištěla kulka z pušky japonských odstřelovačů, ale nikdo nebyl ještě střelbou zraněn. Muži našlapovali opatrně a dávali si pozor, aby se ničeho nedotýkali. Velitelé je varovali, že Japonci nastražili nejrůznější pasti. Využívali dokonce mrtvoli vlastních lidí, pod něž kladli miny. Když jste odvalili mrtvolu, mina vybuchla. Jeden mladý a impulzivní voják si všiml, že vedle cesty leží na zemi americké plnící pero. Je, podívejte, zvolal nadšeně. – Plnící pero! Tři muži, kteří byli nejblíže, se zastavili a dívali se, jak pero zvedá ze země. To odpálilo fosforový granát. Desmond zaslechl nalehavé volání. Zdravotník! Dosy! Kde je dos? Rychle spěchal směrem, odkud slyšel hlas. Zápach spáleného masa ucítil ještě dříve, než dorazil k místu výbuchu. Bílý fosfor se přilepí na kůži a hoří přímo na ní. Voják, který pero zvedl, dostal největší zásah. Jeho hrudník byl samá krev. Ostatní muži utrpěli vážné popáleniny a byli zasaženi střepinami z výbušniny. Desmond spěšně rozbalil lékárničku a pustil se do práce. Voják, který aktivoval nastraženou nálož, na tom byl nejhůř. Ztratil mnoho krve, utrpěl závažné popáleniny a byl v šoku. Desmond zastavil krvácení a ošetřil popáleniny. S dalším mužem to také nevypadalo dobře. Desmond ho proto ošetřil jako druhého. Zbylí dva vojáci na tom nebyli tak špatně. Jakmile skončil, přišli čtyři nosiči, aby ty dva nejvážnější zraněné odnesli na stanici první pomoci. Zbývající dva byli klasifikováni jako schopní chůze a museli jít dál po svých. Teprve když bylo povšem, Desmond si uvědomil, že zrovna ošetřil své první raněné v boji nespanikařil. Pokud ti dva vážně zranění přežijí, bude to díky jeho pohotové a správné reakci. Než se znovu vydal na cestu, poděkoval Bohu za to, že mu pomohl dobře vykonat svou práci. Ke své četě dorazil ještě před setměním. Blížili se k hlavní skupině japonských sil. Procházeli kolem vojenských táborů plných opuštěného vybavení a ještě doutnajících ohnišť. Té noci zabili sedm Japonců, kteří se snažili vniknout do amerického tábora. Vojáci už několik dní nedostali příděl vody, pili vše, co kapalo, takže bezmála všichni trpěli nevolností, bolestmi hlavy a průjmem. Všem se velmi zamlouval plán obsadit barigadu. Konečně přišel rozkaz zautočit. Druhá četa byla v samotném středu bojové linie a útočila přímo na křižovatku. Vojáci se prodírali džunglí, když v tom průzkumní čety Julian R. Perez spustil palbu. Rázem se jako odpověď ozvala střelba z lehkého kulometu. Svobodník Angelový Pasela se sesunul na zem. Poručík Mangr zastavil postup a vyslal skupinu vojáků, aby střelce z kulometu obklíčili a zneškodnili. Dokázali to a tak mohli postupovat dále. Boj se stupňoval. Přidali se další roty a rozpoutala se zuřivá přestřelka. Japonci palbu opětovali. Dos se krčil v malé prohlubni, aby byl co nejméně vidět. Všiml si amerického vojáka, který se v sehnuté pozici snažil dostat vpřed. Náhle se svezl na zem a zůstal nehybně ležet. Z ničeho nic přiběhl důstojník, zjevně velitel raněného vojáka, stál vzpřímeně, mával rukama a volal mužovo jméno. Desmond se přikrčil a vyrazil jejich směrem. Voják ležel tváří k zemi. Desmond mu překřížil nohy a převrátil ho na záda. Hruď měl zakrvácenou. Veliteli se na tváři zračil bezmocný výraz. Desmond roztrhl vojákovou uniformu, aby se dostal ke zranění. Střepina z granátomu do hrudi udělala velkou díru. Zdravotník věděl, že pro raněného nemůže mnoho udělat, ale zalovil v lékárničce a vytáhl velký gázový tampón. Ve chvíli, kdy se ho chystal přiložit, voják vydechl naposledy. Byl mrtvý. Desmond zašeptal krátkou, rychlou, ale upřímnou modlitbu a hned na to společně s velitelem spěchali k úkrytu. Desmond si uvědomil, že přišel o svého prvního vojáka, až když se vrhl do podrostu v džungli, aby nabral dech. Před barigadou se rozprostírala široká prázdná mítina. Na druhé straně stál opuštěný zelený přístřešek. To by mohlo být dobré místo pro ukryt, řekl Mangra. Pojďme tam. Manger a Perez přikrčeně kličkovali mítinou k přístřežku. Ostatní muži z Čety je ve skupinkách po dvou či třech následovali. V tom se objevil nepřátelský tank a kulomet z jeho věže kolem sebe chrlil oheň a smrt. Za řevu motoru projížděl vesnicí a nechával za sebou raněné a mrtvé. Mířil přímo na velitelské stanoviště pluku. Střelba zasáhla dva muže z druhé čety. Japonci začali ostřelovat zelený přístřešek minomety. Kdo chce, může se stáhnout. Nikomu to nebudu mít za zlé, oznámil Manger svým mužům. Ale já zůstávám. Vojáci zůstali s ním. A seržant Charles J. Kunz se nabídl, že vyrazí pro posily. Proletl mítinou, aby kapitánu Vernonovi oznámil stav situace. Řekni Mangrovi, ať se stánou. přikázal Vernon. Ta bouda za to nestojí. Kunz se rychle vydal zpátky, aby předal zprávu. Mangr vyvedl svému muže ven z přístřežku zatímco ostatní kryli jejich ústup palbou. Byl zasažen a padl mrtev k zemi. Perez a Kunz byli raněni, ale nakonec se americkým vojákům povedlo japonský útok odrazit. Následující ráno američané obsadili vesnici spolu se studnou a malou zásobárnou vody. Poté, co se jim podařilo zabezpečit vesnici, pozbírali těla mrtvých vojáků, a několika domorodců z kmene Čamoro a schromáždili je na jednom místě. Desmond zrovna procházel kolem, když v tom zaslechl tlumené zasténání. Zdálo se mu, že se jeden z domorodců pohnul. Lidé z tohoto kmene Američanům hodně pomohli. Okamžitě k němu zamířil a poklekl u něj. Nejdřív nemohl námatat puls, když ale přiložil dva prsty na jeho krční tepnu ucítil slabý tep. Ještě žije. Desmond ho prohlédl, našel zranění a ošetřil je. Potom zkontroloval i ostatní těla. Zjistil, že žije ještě jeden američan. Oba raněné nechal dopravit na stanici první pomoci. Od té doby se zařekl, že se nevzdá žádného raněného, dokud si nebude jistý, že je opravdu mrtvý. Nemáš snad dost práce s našimi muži, zeptal se Glen. Proč se staráš i o domorodce? Protože není na mě, abych soudil, které z božích dětí bude žít a které ne, odpověděl Desmond. Takové rozhodnutí náleží Bohu nikoli ve mně. Mám za to, že mým úkolem je udělat vše, co je v mých silách, abych pomohl přežít všem mužům. A co takový, kteří si nezaslouží žít? Já se na to dívám trochu jinak, odpověděl Desmond. Pokud někdo není hoden života, zcela jistě není hoden ani smrti. Co horšího by mohlo potkat smrtelníka, než že zemřít v okamžiku, kdy si nezaslouží žít? Tím by se jeho osud navždy spečetil. Ať už je člověk jakkoliv zlý, dokud žije, má možnost zjistit něco o tom, co učil Ježíš, a začít podle toho žít. 85 mužů 307. pluku utrpělo v barigadě vážná či smrtelná zranění. Na jejich zdravotním stavu se také podepisovaly bídné podmínky jako neustálý déšť, znečištěná voda a hejna much a komárů. Navzdory tomu pokračovali v tlaku proti Japoncům. Průzkumné hlídky nepřestávaly kontrolovat terén před postupující jednotkou. Pokud nenarazili na odpor, celá jednotka pokračovala dál. V případě kontaktu s nepřítelem Muselo velení rozhodnout o tom, kdy a v jakém počtu zautočí. Kdykoliv měla průzkum na starosti druhá rota, Desmond šel s nimi. Seržant Howell, jeho starý přítel a jeden z vyšších počtů stojníků sloužících v polní stanici první pomoci, se doslechl, že Desmond se při průzkumech okolí přidává k chlapům ze své roty. Přišel si o rozum, dožadoval se odpovědi Howell. Tvým úkolem není nechat se zabít. Tvým úkolem je zůstat naživu, abys mohl ošetřovat ty, kteří to budou potřebovat. Jestli tě kapitán Vernon, či kdokoliv jiný, bude nutit jít s nimi, řekni, že to nemáš v popisu povinností. To možná nemám, odpověděl Desmond. Ale jsem přesvědčený, že je to mé poslání. Znám ty muže, jsou to mý kamarádi a mají rodiny, manželky a děti. Chci být u toho a pomoci, kdyby se jim něco stalo. A tak dál vyrážel na průzkum s ostatními muži. Plížili se potichu džunglí, aniž by z očí spustili vojáka před sebou. Pozorně si všímali okolí, aby odhalili cokoliv podezřelého, a dávali pozor, zda někde není nastražena další japonská past. Když došlo ke střelbě a některý z mužů byl zasažen, vojáci se kolem něj schromáždili a kreli do se, aby mu mohl poskytnout první pomoc. Potom se společně stáhli, aby dopravili raněného do bezpečí. I když nenarazili na odpor, byl průzkum za přítomnosti zdravotníka mnohem efektivnější. Dodával mužům jistotu. I ten nejodvážnější voják má hrůzu z toho, že bude zraněn a zůstane bezmocně vydán na milost či nemilost nepříteli. A u nepřítele milost čekat nemohli. Když s nimi ale byl dos jejich obavy mírnilo vědomí, že on by je na pospas nepříteli nenechal. Kapitán Vernon a ostatní důstojníci začali očekávat, že se DOS bude svojáky vydávat na průzkum pravidelně. Vernon byl statečný a férový chlap a sám se účastnil bojů na frontové linii. Od svých mužů očekával to samé. Mezi statečným kapitánem a statečným zdravotníkem však vzniklo určité napětí. Když byl nějaký voják třeba jen lehce zraněn a hrozila infekce nebo dostal takovou horečku nebo průjem, že nedokázal vykonávat svou práci, Desmond trval na tom, aby byl poslán na stanici první pomoci, kde by ho mohl prohlédnout lékař. Někdy se už do boje nevrátil. Kapitán Vernon měl pocit, že Desmond to spéčí přehání. On sám bojoval, dokud byl přivědomý a od svých mužů očekával totéž. Ten muž nebyl tak těžce raněný, vyčítal jednou dosovi. Nemusel si ho posílat zpátky. Potřeboval lepší ošetření, než jsem mu mohl poskytnout já, odvětil Desmond. Neměl jsem na vybranou. Vy mastičkáři ty chlapy rozmazlujete, řekl Vernon. Jsme na bojišti a ne v nemocnici. Ale kapitáne, namítl dos. Některým mužům je tak zle, že jsou v boji stejně nepoužitelní. Vůbec nevědí, co dělají. Můžou snadno zabít sebe i nás ostatní. A mezi tím na něj tlačili z druhé strany. Slyšel jsem, že chodíš s průzkumnou četou do první linie, pustil se do dose kapitán Liu Ten, lékařský důstojník spolní stanice první pomoci. Nikomu tím neprospěješ, když se necháš zastřelit. Průzkum nechej střelcům a sám zůstaň pěkně v táboře, kam patříš. Desmond si byl ve stanici první pomoci doplnit zásoby. Po návratu k jednotce zjistil, že jeho četa už postoupila vpřed. Vydal se tedy po stezce v džungli a snažil se je dohnat. Urazil však sotva pár set metrů, když ho uviděl velitel jiné jednotky. Okamžitě se vrať do si, rozkázal mu. Všude kolem jsou Japonci. Ale já se jen snažím najít svou četu, odpověděl dos. Ti už jsou dávno vepředu, řekl důstojník. Tam se sám živý nedostaneš. Vrať se zpátky, je to rozkaz. V táboře však Desmonda neopouštěl zvláštní neklid. Jako by se mělo něco přihodit. Té noci se modlil k Bohu za muže ze své roty. Za normálních okolností se modlil každé ráno, večer nebo v průběhu dne. Děkoval Bohu, i když žvíkal psí keksi a zapíjel je páchnoucí vodou. Pouze si už při modlitbě obvykle neklekal. Neustále hrozilo, že se Japonci pokusí proniknout do amerického tábora. Rozkaz zněl střílet na vše, co se hne. Jen co by Desmond vystrčil hlavu ze zákopu, pravděpodobně by mu ji někdo ustřelil. Řekl si, že Bůh ho slyší, ať stojí, klečí nebo leží v bahnitém zákopu. Té noci prosil Boha, aby obzvláště chránil vojáky z jeho čety. Ráno se do tábora přiřítil poručík George M. Black, který nahradil poručíka Mangra spolu se dvěma dalšími muži. Všichni byli lehce ranění. Zaměřilo nás dělostřelectvo a celou noc jsme byli pod palbou, hlásil Black. Několik mužů to schytalo, potřebují ošetřit. Desmond si přes ramena přehodil popruhy svých dvou lékárniček a řekl: Jsem připraven, pane. Poručík dovedl zdravotníka a skupinu střelců k četě celou cestu byli pod přímou palbou Japonců. Několik mužů bylo zraněno a Desmond jim urychleně ošetřil rány. Podle jejich popisu nočního bombardování si Desmond uvědomil, že přežil jen zázrakem. O život přišel jen jeden muž z celé čety. Jakmile ošetřil posledního raněného, sklonil hlavu a poděkoval Bohu, že vyslyšel jeho včerejší modlitby. Na zpáteční cestě byl dvojnásob v ohrožení, protože podpíral vojáka se zraněnou nohou. Společně se prodírali džunglí. Raněný poskakoval na jedné noze s rukou obtočenou kolem Desmondových ramen. Tucetkrát okolo prosvištěla kulka a oba se museli vrhnout na zem. Cesta to byla opravdu dlouhá a bolestivá, ale nakonec oba zdárně dorazili do cíle. Dva dny na to se celá jednotka opět spojila. Druhá četa se znovu vydala na průzkum, tentokrát však bez zdravotníka. Když kapitán Vernon zjistil, že se Desmond neúčastní průzkumu, dal mu rozkaz, a je okamžitě dožene. Tou dobou už byla skupina hluboko v lese. Všude okolo byli japonští odstřelovači. Ještě větší nebezpečí ovšem představovali nováčci v amerických řadách. Budou střílet po všem? Co se je na ne. Na to už je příliš pozdě, kapitáne, řekl Desmond. Pokud mě netrefí Japonci, udělají to naši zelenáči. Odmítáš splnit rozkaz? Rozlítil se Vernon. Pane, jen bych se nechal zabít. Dostal jsem rozkaz nevystavovat se takovému riziku. Vernon vybuchl. Nechám tě předvést před polní soud, křičel rozčíleně. Vojenské rozkazy platí i pro lapiduchy a felčary. Desmond se rychle vydal do polní ošetřovny, aby celou záležitost oznámil kapitánu Tenovi. Ten o tom i hned podal hlášení na velitelství pluku. K Tenovi se už dávno doneslo, že Vernon nazývá své zdravotníky Lapiduchy a Felčary a nelíbilo se mu to. Žádný polní soud nebude. Kapitán Vernon byl oficiálně informován o tom, že DOS přijímá rozkazy od zdravotnického Praporu a nikoli od velitelů roty B. Případ tím byl oficiálně uzavřen, ale Desmondovi bylo jasné, že Vernona naštval. Desmond tou dobou pochopil něco o zodpovědnosti, která přichází s velením. Jednotka čistila okolí severně od barigady, kde narážela na sporadický odpor nepřítele. Pohybovala se rychle jako soběstačná jednotka. Jen co prošla, džungle se za ní opět zavřela. Najednou zazněly výstřely. Útok ze zálohy. Čtyři muži byli vážně zraněni. Desmond se k ním dostal jako první a okamžitě je nouzově ošetřil. Než skončil, celý prapor se posunul dále a on tam zůstal sám. Co si počne s raněnými? Nemohli chodit, ale přece je tam nemohl nechat ležet. Zatímco je ošetřoval kdo si přinesl nosítka, a na místo dorazila zadní hlídka. Za nimi už byli jen Japonci. Hlídce velel seržant pěchoty. Desmond ho sice neznal, ale věděl, že to musí být tvrdý a schopný voják, když ho pověřili velením v tak kritických situacích. Potřebuji, aby někteří z vašich mužů odnesli tyto raněné, požádal ho dos. Ty se snad zbláznil. Jsme zadní hlídka, nemáme žádné muže navíc. Musíte někoho uvolnit. Myslíte si snad, že je tu nechám umřít? S tím ti nepomůžu, ocekl seržant. Jednoduše nemám nikoho, koho bych mohl postrádat. Rozhovor nabíral na intenzitě a za chvíli na sebe oba dva křičeli. Jsem zdravotník a toto je naléhavý případ. Nařizuji vám, abyste mi pomohl odnést tyto americké vojáky. Pokud to neuděláte, nahlásím vaše jméno a číslo a než řeknete Švec, bude z vás vojín. No, musel bych se nejdřív zeptat poručíka, ale ten už je někde vepředu. Tak ho běžte najít a požádejte ho o svolení, pobídl ho Desmond. Ale nechte mi tady pár mužů, než se vrátíte. Seržant se rozběhl hledat poručíka. Džungle se náhle utišila. Zbyla tu jen hrstka mužů a ranění, a všichni se znepokojeně rozhlíželi kolem. Seržant se zanedlouho vrátil a se supěním oznámil, že poručík souhlasí. Dobrá tedy. Poručík vzkazuje, ať si vezmete, kolik mužů potřebujete. Ale rychle, musíme odsud vypadnout. Čtyři muži se chopili každého z nosítek a vydali se po pěšině. Desmond šel s nimi až k polní ošetřovně, kde je dosud živé, předal k dalšímu ošetření. Vojenská operace na Guamu se chýlila ke konci. Zbývalo jen vyčistit terén. Aby si vojáci odpočinuli a také zaškolili nové posily, 77. divize se přesunula do základního tábora. Kapitán ten si zavolal Desmonda do polní nemocnice. Přeřazuji tě z roty B, oznámil mu. Budeš sloužit jako nosič raněných u této nemocnice. Pokud si kapitán Vernon neví rady s nejlepším záchranářem v celé armádě, vezmu si tě na starost já. Desmond si zbalil věci a přesunul se ke zdravotnickému praporu. Měl tam několik přátel. Jedním z nich byl nosič Herbert Schechter. Byl to malý, zavalitý chlapík s černými, kudrnatými vlasy, tichý, upřímný a věřící. Podobně jako Desmond zachovával sobotu, nikoli však proto, že by byl adventista, ale proto, že byl žid. Rádi spolu diskutovali o náboženství. S potěšením zjišťovali, že na spoustu filozofických otázek mají podobné názory. Člověče, tak rád tě vidím, přivítal ho srdečně Herb. Sadím se, že si rád, že vypadneš z té bandy. Nejspíš jo, řekl Dos. Někde hluboko v srdci si tím však nebyl jistý. Měl pocit, že přímo v boji je pro své přátele, svou vlast a tedy i pro Boha o mnoho užitečnější. Možná patřil právě tam.